Děkuji za slovo, přeji dobré dopoledne. Ještě k těm číslům, slyšeli jste je ve zprávách k epidemickým číslům. Za včerejšek přibylo 4262 nově nakažených COVID-19, roste i počet hospitalizovaných. Ten aktuálně překročil 1000. Na nemocničních lůžkách je nyní 1055 pacientů s covidem, 156 osob je v těžkém stavu. Je to nutné, nebo by tento stav mohl změnit intenzivnější využívání infuzí s takzvaným protilátkovým koktejlem lékem Regeneron? Monoklonální protilátky jsou v Česku k dispozici už od jara a mohou nákazu stlumit či úplně zastavit už v raných fázích. Optimálně tak, že není potřeba, aby pacient skončil v nemocnici. Proč se masivněji nenasazují v současné sílící epidemii? Mohou za to praktičtí lékaři, kteří podle některých názorů infuze málo předepisují, anebo za to mohou přísná indikační kritéria či neobeznámenost pacientů s touto možností. Využíváme skutečně všechny prostředky k tomu, aby se lidé s covidem do nemocnice vůbec nedostali, a umí na tom spolupracovat všichni, kdo o pacienty pečují? Pro a proti Karolíny Koubové. Vítám ve vysílání ředitele Pražské fakultní nemocnice Motol Miloslava Ludvíka. Dobrý den. Dobrý den. A mým druhým hostem je místopředseda Sdružení mladých praktiků Vojtěch Mucha. I vás velice vítám. Dobrý den. Dobrý den. Pánové, prosím, bude řeč právě o monoklonálních protilátkách. Využívají se aktuálně při prevenci a léčbě COVID-19 tyto protilátkové infuze dostatečně, pane řediteli Ludvíku? No, já už od jara křičím, že by se měly využívat více a více, ale naštěstí musím říci, že v posledních zhruba 2 dnech se ta situace začíná dramaticky zlepšovat, takže byť ještě o víkendu jsem byl celkem skeptický, a teď musím říct, že se to relativně rozjelo, hlavně si od nás jakoby z centra, protože pro Čechy vlastně je ta látka distribuována z fakultní nemocnice v Motole, si to hlavně začínají brát okresní a krajské nemocnice, což já beru jako dobrý signál. Bylo vás právě, pana řediteli, slyšet hodně ten minulý týden právě i na vlnách Českého rozhlasu Plus, ale ptám se, obracím se teď na místopředsedu Sdružení mladých praktiků Vojtěcha Muchu. Jestli tedy teď, sice je tady ten progres, jak mluvil Miloslav Ludvík, ale jestli skutečně se využívaly dosud ty monoklonální protilátky dostatečně a jestli by to neměl být razantnější postup? Myslím, že určitě doposud nebyly využívány dostatečně, nebyly indikovány dostatečně a pacienti se k ním dostávali hůře, než by bylo ideální, ale jak pan ředitel říkal, ta situace se zlepšuje. Důvodů, proč tomu doposud bylo tak, že pacienti se k ním často nedostali, bylo hned několik, jestli dovolíte, můžu je shrnout. Ano, hned za okamžik mě zajímal ten úvodní rozstřel a my ty podrobnosti probereme hned v příštích minutách, prosím. Takže ty důvody. Teď Miloslav Ludvík mluví o tom, že za ty 2 dny se to situace velice zlepšila, že hlavně si nemocnice už začaly brát z těch center, ať už tady z Motola pražského nebo z fakultní nemocnice Brno, i do té sítě krajských a okresních nemocnic. Proč to tak nebylo, pane řediteli Ludvíku, dřív? No, já nevím, já se přiznám, že jsem se o to snažil hodně, dokonce teda někdy na jaře, kdy ty látky přišly, jak jsem někdy jako velmi se snažil přesvědčovat hejtmany, aby si to nabrali do svých krajských nemocnic a odtud, aby to šlo do těch okresních s takovým střídavým úspěchem. Já si myslím, že na začátku byla trochu obava lidí, kteří tenkrát pracovali na ministerstvu zdravotnictví, že těch léků nebude tolik a snažili se omezit právě na ty nejpotřebnější a bohužel nastal přesně opačný efekt a tím pádem se to nedostalo asi úplně ke všem, ke kterým se mělo, ale říkám, naštěstí se v poslední době ta situace obrací. Vy, když jste o tom mluvil minulý týden právě, tak jste také část viny přiznal praktikům s tím, že nedostatečně právě monoklonální protilátky předepisovali. Obracím se tedy na Vojtěcha Muchu, co by místopředsedu Sdružení mladých praktiků. Skutečně tady byl i velký podíl odpovědnosti praktiků, kteří tuto možnost neindikovali. Tak to si myslím, že úplně ne, protože my jsme se snažili indikovat ty protilátky ve všech případech, kdy to bylo možné. Ovšem naráželi jsme právě na ty problémy, které už jsem zmínil v tom úvodu. Prvním důvodem jsou už ta samotná indikační kritéria. V současné době, nebo tedy aspoň minulý týden, na jednotkách intenzivní péče leželi pacienti, jejichž průměrný věk byl asi 57 let. To znamená, většina z nich vůbec vůbec na ty monoklonální protilátky neměla nárok, protože když se koukáme pouze na věk, tak to kritérium je 65+. Když jsou tam nějaké další přidružené choroby, mohou ty protilátky dostat i pacienti nad 55 let, ale velká část těch pacientů, kteří se následně dostali do těch nemocnic, vůbec nemohli ty protilátky dostat. Těch důvodů je ale výrazně více. Například my vnímáme jako velký... Ano, hned, jenom nechám domluvit Vojtěcha Muchu a hned vám dám prostor. Ano. Druhým důvodem, který vnímáme, je informovanost i pacientů, protože často pacienti o této možnosti ani neví, včas neinformují svého praktického lékaře, že tedy jsou nemocní nebo jsou nakažení, případně byli v karanténě, respektive dostali se do karantény, protože i tyto pacienti, kteří teprve jsou po nějakém rizikovém kontaktu, mohou již ty protilátky dostat, pokud jsou rizikoví a často Promiňte, neví praktický lékař i od hygieny, že jeho pacient prodělává nebo je covid pozitivní a není tedy potom i na komunikaci praktika k pacientovi, aby mu tu obeznámenost ohledně téhle možnosti poskytl? Ano, to by bylo velmi výborně, byli bychom za to velmi rádi, ale zpravidla se to nestihne v tom limitu, dokdy ten pacient musí ty protilátky dostat, protože ta hygiena s náma někdy komunikuje, někdy se k nám vůbec nedovolá. A pokud ano, tak to zpravidla není včas, tak aby jsme stihli ty protilátky zrealizovat do těch 10. Čili to je do nějakých 5 dnů co nejdříve, co se týká právě tohoto koktejlu protilátek. Tak prosím, nechám reagovat Miloslava Ludvíka právě asi nejprve k té indikaci, protože vy jste právě říkal, že přece ta indikační pravidla se velice rozvolnila a že praktici měli už mnohem volnější ruce. Tak teď slyšíme od Vojtěcha Muchy, že to tak nebylo. No, on je tam jedna věta, která říká, pokud lékař posoudí, že jste rizikový pacient, tak tam může poslat kohokoliv. Čili jinými slovy, ta věta se tam dostala, řeknu, i po nátlaku od nás nemocnic, právě kvůli tomu, že to neběželo, ale kvůli tomu, že ta indikační kritéria, ten lék je relativně nový, když se vemete, tak jako prvního dostal Donald Trump někdy loni, kdy to bylo, loni na podzim. To vlastně byl pacient číslo 1, když to tak vemete, a ta registrační procedura nějakým způsobem běží a od té doby se ty pravidla mění dokonce i takovým způsobem. Ona běží a léky expirují nebo mají nějakou ono je to ještě komplikovanější. Oni mají čas expirace leden 23, ale tam je problematické ještě třeba to, že výrobce snížil původní dávku na polovinu. Takže my, kteří jsme měli jakoby na skladě ještě minulý nebo předminulý týden 3000 balení, tak máme najednou jakoby 6000 balení, protože se to zvětšilo, což je na jednu stranu i dobrá zpráva, protože to můžeme použít. Ano. Ale já bych v téhle chvíli opravdu chtěl říct jednu věc. Já si myslím, že pro tu informovanost se udělalo hodně. Na radě poskytovatelů sedím vedle šéfa praktiků, který jako sám říká, že opravdu ta informovanost je relativně velká a já si trošku myslím, že tady došlo k takové té typické české problematice, že občas se musí vyplňovat příliš mnoho papíru a příliš mnoho věcí k tomu, aby se došlo k nějakému výsledku a tady asi opravdu ta nejjednodušší cesta je zjednodušit to maximálně. Čili to podání maximálně. Čili nevyplňovat nic. No, nevyplňovat nic ne, protože dokumentaci dodržovat musíte a samozřejmě, že tohle je docela důležitý zásah do organismu, ale v podstatě maximálně to zjednodušit, protože vstupy do toho ISINu a podobné záležitosti nejsou tak jednoduché a podle mě to byla jedna z těch bariér, kvůli kterým někteří lékaři to prostě nechtěli jít. To jsem měla na mysli s tím, že zkrátka se třeba volila cesta raději nevyplňovat nic a to už se obracím na Vojtěcha Muchu, jestli skutečně ten proces, který vykazoval známky byrokracie, mohl být významnou překážkou. Ano, určitě. Já bych se jenom ještě rychle vrátil k těm indikačním kritériím. Tam je sice napsáno, že můžeme to dát de facto jakémukoliv pacientovi. Na druhou stranu máme tady doporučení mezioborového stanoviska všech odborníků z de facto všech zapojených společností, kteří se shodli na těchto indikačních kritériích. A já si myslím, že můžu poslat jakéhokoliv pacienta, ale když jsem opravdu hluboce přesvědčen o tom, že z toho bude profitovat, což upřímně řečeno je spíš ve výjimečných případech, zvláště když jdu proti odbornému stanovisku nějaké takovéto kapacity, protože to je skutečně plejáda tam ještě odborníků. Stanovisko SÚKLu, které je trošku, ale dobře. Tak. A ale řekněme, k těm praktickým aspektům, to je věc, o které jsem se chtěl taky samozřejmě zmínit, protože těch překážek je celá řada a není to jenom ten systém ISIN. Za mě, já bych si představoval ve 21. století, že určím, tento pacient je indikován, tady má žádanku například systému ISIN, ještě bych mu dal třeba telefonní číslo, kde se má objednat a představoval bych si, že tímto pro toho lékaře končí. Bohužel tak to absolutně není. Vždy musíme vyplňovat různé žádanky, zpravidla musíme pacienta objednávat sami, protože vždycky potřebují od nás nějaké potvrzení, že skutečně ten pacient je indikován, takže telefonujeme na telefonní linky do těch jednotlivých nemocnic, kde zpravidla se děje to, že nikdo na té lince nesedí nebo není naprosto informován. Pan ředitel kroutí hlavou, tak já mu můžu říct přímo příklad z jeho nemocnice. Minulý týden jsme se tam snažili poslat jednu pacientku. Bylo to asi v 10 hodin dopoledne, kdy jsme jí zjistili, že je covid pozitivní, je indikována. Volali jsme do nemocnice Motol. Zvedla to zdravotní sestřička, která řekla, že musíme vyplnit zdravotní dotazník, který je na vašich internetových stránkách, neuvedla kde přesně, takže asi 5 minut jsme hledali jenom ten zdravotní dotazník, který bylo nutno vyplnit, a následně řekla, že pacienta musíme odeslat do 11 hodin, tedy asi 3/4 hodiny od toho, co jsme s ním mluvili. Bohužel pacient tam přijel těsně předtím a nebyly mu monoklonální protilátky už podány a do té nemocnice musel jet znova ještě jednou odpoledne. Děkuji za to podrobné popsání těch provozních věcí, a já se právě obracím, když to byl příklad z motolské nemocnice, na jejího šéfa Miloslava Ludvíka. Já zase rozumím, že pokud jde o informování v rámci toho systému infekčních nemocí, tak je tam potřeba nějakých náležitostí. Ale pokud to potom samo o sobě vlastně skoro zabrání, aby včas byly podány ty protilátky, tak je to asi kontraproduktivní. Jak byste to řešil? No já jenom k tomu příkladu, kdyby to takhle bylo, tak by pravděpodobně byly nemocnice zahlceny požadavky praktických lékařů na aplikaci monoklonálních protilátek a oni nebyly. Takže zjevně ten problém bude asi na obou dvou stranách, ale asi nemá cenu si teďka plakat, kdo komu rozlil mlíko. Teď je důležité asi jedna opravdu věc. My už to dneska jsme schopni podat i lidem, kteří jsou PCR pozitivní a neprojdou ani praktickým lékařem. My už prostě jsme se rozhodli, abychom opravdu byli schopni nějakým způsobem zamezit tomu, aby ti lidé nám začali plnit tipky, tak jsme schopni udělat to, že když bude pacient PCR pozitivní a přijde k nám do nemocnice, tak my v podstatě tu část té práce, to znamená vyplnění té dokumentace a tu indikaci, uděláme také, ale budeme přirozeně nejradši, když to budou dělat praktičtí lékaři, protože to je jako to první, co je jejich základní chleba. Takže jako právě, pane řediteli, promiňte, jenom že to je zatím možnost u vás v Motole, ale myslím, v jiných nemocnicích. Já nevím, jak je to v jiných nemocnicích, ale předpokládám, že se to teď bude zlepšovat, protože asi se nám povedlo něco uvést do pohybu. Asi jako doufejme, že se to nezastaví, a podle mého názoru je toto důležité právě kvůli tomu, že já nechci říkat se 100% pravděpodobností, ale z 99% pravděpodobností, když ty monoklonální protilátky dostanete, to znamená, když budete hodinu na kapačce a pak vás ještě hodinu budou sledovat kvůli tomu, aby tam nebyly nějaké nežádoucí účinky, tak se opravdu vyhnete jak té jipce, tak pravděpodobně i té nemocnici. A pořád tady máme těch 300 000 seniorů, kteří nejsou očkovaní, a tohle to je prioritní skupina, která by si na tohle měla dávat pozor. Měla by toho praktika okamžitě informovat o tom, že je PCR, nebo i že má nějaký příznaky, a dneska dokonce se ten lék dává dávat profilakticky, což jinými slovy znamená, že měla-li jste rizikový kontakt, tak i tak jste indikována k podání toho léku. Ještě se obracím na Vojtěcha Muchu. Jak vnímáte to, že by nemocnice tedy třeba v některých případech i vynechaly ten článek praktického lékaře, který tedy musel předepsat tu žádanku na ten koktejl protilátek? Myslím si, že v těch případech, kdy to je zcela jasné, kdy je to například pacient neočkovaný, je 65 let plus, tak tam si myslím, že není v tom problém. Myslím si, že u těch mladších pacientů nebo u těch, kde je potřeba zhodnotit to riziko, je určitě lepší, když dopředu kontaktuje toho praktického lékaře a od toho praktického lékaře je teprve odeslán. Já jenom apeluju na to, aby skutečně se co nejvíce zjednodušila ta byrokracie kolem, protože shodují se na tom všichni praktičtí lékaři, že objednání jednoho pacienta na takovéto monoklonální protilátky nám v ordinaci zabere průměrně půl až hodinu, což je skutečně neúměrně mnoho, protože my skutečně v současné době už zase máme podzimní výrozy, začíná covid, očkujeme proti chřipce i proti covidu, a každá minuta v té ordinaci navíc je obrovský problém, a my se snažíme pacienty objednávat, rozdělovat infekční, neinfekční pacienty, a ve chvíli, kdy dojde k takovému zdržení, tak už nejsme schopni třeba toto garantovat, čili prostě potřebovali bychom, aby ta administrativa se zjednodušila úplně na prosté minimum, aby jsme nemuseli odtelefonovávat neexistující linky, vyplňovat online formuláře a podobně. Pane řediteli Ludvíku, já zase rozumím, že samozřejmě ta agenda praktického lékaře, když se obrací na nemocnici, je jiná, než když do nemocnice přijde tedy sám pacient, který má pozitivní PCR test, ale přece jenom nezatíží to zdravotnický personál vyřizování tohoto příliš? Myslíte v nemocnici? Ano, jak jste říkal, teď tu možnost, že se tam mohou obracet sami pacienti, kteří by si přišli zažádat o ten koktejl monoklonální protilátek. Samozřejmě zatíží, ale daleko více by nemocnici zatížilo, kdyby v podstatě dneska musela vracet nějakých 150 milionů korun zdravotním pojišťovnám za to, že ten lék nebude využit. Takže my máme takové, to je mezi Scilou a Charybdou se pohybujeme, protože na jednu stranu samozřejmě to ten personál zatíží, ne, že ne. Protože třeba dokumentaci, kterou má pacient u praktika, tak tu my nemáme, takže jako ono se to musí složitě potom zjišťovat. Na druhou stranu představa, že tohle budeme ničit, tyhle léky, je pro mě tak šílená, že radši budeme absolvovat tohle martýrium. Takže my jsme opravdu už dneska ochotní, stačí, aby praktik zavolal. Ty linky jsou samozřejmě dneska ještě posíleny, protože problém byl, že se to dávalo hlavně na pneumologii, kde jsou nejvíc zatížení covidem, takže ono to bylo takové jaksi propojené, ale v této chvíli jsou ty linky posíleny a myslím si, že my jsme schopni už to dneska udělat. Stačí v podstatě ten kontakt, abychom se o tom pacientovi dověděli a budeme to podávat a rádi. Čili se shodnete, pánové, že v tomto okamžiku vlastně nic nebrání efektivnějšímu nasazování těchto léků a že se to tak i děje? Teď se ptám i Vojtěcha Muchy. Ano, myslím si, že se ta situace skutečně zlepšuje, jenom bych ještě poukázal na poslední problém, který je dobrý řešit nebo alespoň zmínit, a sice ještě to, jakým způsobem se pacient vůbec dostane do té nemocnice. Často je to další problém, na který jsme naráželi, protože je potřeba si uvědomit, že se jedná o pacienta, který je covid pozitivní, zpravidla nebo alespoň v karanténě, a je to většinou senior, takže buď nedisponuje řidičským průkazem, nebo jo, ale je ve stavu, kdy třeba nemůže řídit, protože mu není dobře, má teplotu a podobně. A když ho nikdo do té nemocnice poveze a je neočkován, tak se uvrhne v karanténu, čili to asi nepřipadá v úvahu. Pokud je očkován, tak ho tam dovést může, ale zase to není úplně pravidlem. Čili naštěstí už v Praze začínají být k dispozici i infekční sanitky, které ty pacienty mohou odvést, ale bohužel to ještě nefunguje zdaleka ve všech krajích. Čili to je další takový aspekt, na který bych ještě chtěl poukázat, který by bylo potřeba vyřešit plošně, tak aby prostě byla možnost pacienta do té nemocnice nějakým jednoduchým způsobem dopravit včas. Zajímají mě ještě dva nebo několik aspektů, ale uvidíme, kolik jich stihneme probrat, protože už o tom mluvil i pan ředitel Ludvík, že zkrátka ten koktejl monoklonálních protilátek je skutečným řešením především pro lidi neočkované, pro několik set tisíc neočkovaných seniorů, u nich se ta ochota vakcinovat se nejspíš asi příliš nezvedne. Na stranu druhou, nemůže to být trochu kontraproduktivní, že si zkrátka právě tito lidé řeknou, že když je tu tato možnost, tak k očkování už vůbec nepřistoupí, pane Ludvíku? No, oni si musí uvědomit, že to není očkování. To řeší teď okamžitý problém toho, že jsou nakažení covidem, ale nikde není psáno, že poté, co se z toho teda jakoby vyhrabou, to znamená, že dostanou ty monoklonální protilátky, takže covid nedostanou znova. A musíme si uvědomit, že tady řádí teda teďka delta a možná ještě infekčnější mutace. Teď ještě úplně nevíme, jestli tady je nebo není, ale dá se říci, že i ta delta se nevyhne nikomu z nás, takže každý může předpokládat, že ta delta ho nějakým způsobem atakuje a bude nějakým způsobem s tím mít problém. Tohle prostě je léčba. To není prevence. A to jste se dotkl právě té další důležité věci, na kterou jsem se chtěla zeptat, protože vlastně ta ochrana po podání monoklonálních protilátek by měla vydržet 4 týdny a pokud jsem si to správně přečetla, tak vlastně dojde na to, že sice tady se nějakým způsobem zaléčí ten těžký průběh nebo vůbec na něj nedojde, ale vlastně reakce toho imunitního systému je taková, jako kdyby ale pacient tou nemocí neprošel, čili nějakým způsobem to nejde proti snahám třeba o kolektivní imunitu? No, jestli je to otázka na mě, tak jakoby nejde. Ano. Znova opakuju, tohle je věc, která má zabránit tomu, abyste se dostal někdo na jipku, nebo nedej bože měl fatální průběh. To je prostě léčba. To není nic, co by mohlo nějakým způsobem imunizovat. Čili jakoby je to opravdu pro člověka, který je nějakým způsobem rizikový, řekněme si, nebo měl rizikový kontakt a mě má ho tím způsobem vyléčit. V žádném případě to nemá mít protektivní charakter proti dalšímu působení, takže já bych jako stejně apeloval na úplně všechny, kteří můžou, jděte se očkovat. Je to jediná a opravdu správná a schůdná cesta. Vojtěch Mucha, prosím, ještě reakce právě k tomu, jestli přece jenom jaksi spoléhání na monoklonální protilátky nemůže přinést ty neúplně dobré efekty, o kterých jsem mluvila. Ano, spoléhat na to je naprostý nesmysl a my se neustále snažíme apelovat na všechny, že jediná správná cesta je to očkování. Doporučujeme to od začátku všem de facto, kromě těch, kteří mají naprosté kontraindikace, ale to je úplné minimum osob, čili na všechny apelujeme, očkujte se, je to mnohem efektivnější, chytřejší, vůbec se nenakazíte a šance, že se dostanete do nemocnice, je taktéž výrazně snížená, stejně jako když počkáte na ty protilátky. A krom toho je nutno asi i zmínit, že je to mnohonásobně levnější. Dražší. No, protilátky ano, jsou výrazně dražší. Levnější tak. Očkování, protilátky. Pokud vím, tak tam je snad i ta suma za 65 000, je to tak? Ano. Vy jste říkal, pane řediteli? Jedna dávka stojí 65 000 korun, dneska to vlastně jakoby musíme dělit dvěma, ale nicméně je to pořád 65 000 jakoby za tu původní dávku. Ještě mě zajímá, pánové, už prosím stručně, když prezident České lékařské komory Milan Kubek dnes nebo hodnotí stav v nemocnicích jako klid před bouří. Jaký je váš pohled? Jak je náš zdravotní systém připraven na ten další nárůst epidemie? Vojtěch Mucha. Náš zdravotní systém je připraven. Já se domnívám, že velmi dobře, protože přeci jenom už ty informace o té nemoci oproti například podzimu máme výrazně víc. Velká část nebo alespoň nějaká část populace je proočkována a my hlavně v primární péči v současné době máme mnohem vyšší možnost, jakým způsobem si organizovat tu práci. A myslím si, že v těch minulých covidových vlnách opravdu zdravotnictví naše ukázalo, že dokáže fungovat velmi dobře a ten covid jsme zvládli v těch minulých vlnách a teď máme všechny předpoklady k tomuto zvládnout ještě o něco lépe, ale znovu říkám, je potřeba, aby i pacienti nám s tím pomohli, nechali se očkovat a v případě nakažení nehráli na hrdiny, nechodili do práce, včas informovali svého praktického lékaře a prostě nám vyšli vstříc, aby jsme tu epidemii společně zvládli. Děkuji. Jsme v nějaké atmosféře klidu před bouří? Ptám se ředitele fakultní nemocnice Motol Miloslava Ludvíka. No, my jsme v ní asi rok a půl. Já jako musím říci, že v Motole nebude problém. Pak já už myslím, ta bouře také propukla. Ale já si tak úplně nejsem jist. Já myslím, že opravdu přesně to, co říkal kolega, to znamená s tím, co o tom víme, s tím, že víme, jaké máme přijímat organizační opatření a s tím, že víme, a to je důležité, že už prostě nikdy nesmíme zastavit tu péči, která měla jít do nemocnic. To znamená, že už jakoby nikdy nebudeme omezovat nemocnice jenom na tu superakutní péči, čili zůstane i ta plánovaná, tak si myslím, že ten covid si zvládneme, protože jeho největší problém, který byl na jaře, byl, že nám zastavil plánovanou péči a teď se nám to prostě projevuje v celém spektru, takže já myslím, že této nemoci už nedáme šanci. Říká ředitel Pražské fakultní nemocnice Motol Miloslav Ludvík a dnes jsme také diskutovali s místopředsedou Sdružení mladých praktiků Vojtěchem Muchou. Pánové, děkuji vám, nashledanou. Díky, nashledanou. Děkuji a přeji vám pevné zdraví. K tomu přání se připojuji, od mikrofonu se loučí Karolína Koubová.